Ahoj, dneska mám pro vás připravený unboxing speciální edice Age of Wonders 3. Tato edice je speciální tím, že je pouze u nás v České republice, takže ji nikdy jinde neseženete. Age of Wonders 3 je věrné pokračování svých dvou předchůdců, které byly celkově oblíbené. Zajímavostí je, že hru také podpořil Notch, kterého můžete znát jako tvůrce Minecraftu. Tato hra pochází z distribuce Techlandu a Playmana. Tak, a pojďme se konečně podívat blíže. Také můžete vidět, že krabička, místo toho, aby byla plastová jako u jiných her, ale je to vlastně částečně 24-stránkový artbook, který má podobu knihy. Tak já vám ho teď ukážu. Tak. Fakt pěkné obrázky v něm jsou. Fakt stojí jako za to si to prohlídnout. Součástí edice je také oficiální soundtrack, který si můžete stáhnout. Také zde máte aktivační klíč, ale ten vám neukážu, ten je tady. Navíc dostanete DLC Dračí trůn plus DLC Obroda elfů, které získali všichni předobjednavatelé u dobrých obchodů. Takže si to shrňme. Dostanete základní hru, dvě DLC, oficiální soundtrack a artbook. A to vše pouze v obchodě xzone.cz. Tímto se s vámi loučím a těším se na vás u dalšího videa. Takže ahoj.